Peppa Pig. Fuck off! This is my little brother George. This is Daddy Pig. A few moments later. Je krásný slunečný den a děti si udělali piknik. Tady máš pomerančový džus, Teddy. Jak se říká? Děkuji ti mnohokrát, Pepi. Nemáš vůbec zač, Teddy. Tady je trochu džusu pro tebe, pane dinosaure. A jak pak se říká? Nemáš vůbec zač, pane dinosaure? Dá si pan dinosaurus a tedy koláček? Co na mě mluvíš, nikdo se tě neptal. A už buď ticho. Co je to za divný zvuk? Pojďte dovnitř. Mami, ozvala se velká rána. To zahřmělo, Pepi. To znamená, že přijde... Přijde Siren Head a udělá velký rámus. Rychle běžte dovnitř, než to začne. Ho, neplašte se, déšť je ještě hodně daleko. A few moments later. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dinosaurus je v bezpečí. Teddy, nechala jsem Teddyho na zahradě, celý se promáčí. Neboj. Boj se, Pepi, že tě roztupu. Víš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám. Ještě pršet nebude. Ho. Jak jsem říkal, ještě pršet nebude. A few moments later. Chudák Teddy, je celý promáčený. Ano, ubohý Teddy. Pojďme ho usušit. Chudinka Teddy. Tak a je to. Jsi zase suchý. Dík. A co chudák tatínek? Já jsem taky promočený. Omlouvám se, tatínku. Také tě osušíme. Tak a je to, tatínku. Jsi úplně suchý.